Tak čas lidi, moje jméno je Mektron a já vás vítám opět u hry 7 Days to Die. Dneska jsem vám přišel zvěstovat takový zázrak. Citron opět hraje 7 Days to Die. Hajdalák jeden. No přiznám se, tuhletu hru jsem za poslední dobu docela hrál, popravdě jsem se tady strávil za poslední týden, no... Vidíte sami, kolik jsem toho odehrál na této mapě, ale ne, tak popravdě já jsem původně měl ten čas nastavený ve hře tak, aby ubýval trošku rychleji a strávím tady tak, já nevím, 20-30 minut denně jako průměrně, takže to není zas tak hrozný. Nicméně, co tady dělám? Tohle je takový malý speciál. Já bych vás tady chtěl pozvat na takové malé 7 Days to Die rande. Prosím vás, nepanikařte, já vím, zní to fakticky hrozně, pravděpodobně teďka běháte po místnosti a křičíte, ale zaspějte si nějakou písničku, pak se sem vraťte a doposlechněte si to, máte čas si to stopnout. To jsem mlčel nezvykle dlouho, takže doufám, že jste si to užili, protože teďka už se pustíme do pravého komentování. Dobře, tak jo, za chvilku je ve hře 10. hodina a vy, co tohle tu hru znáte, tak víte, co to znamená, takže ano, to mám předpřipravené. A teďka teda k hlavnímu bodu programu, proč teda vlastně skončily ty série. Bylo to kvůli tomu, ne, není to hlavní, ještě potom budou další věci, to by vás mohlo zajímat, tak jestli to buď přetočte, anebo pokud vás toho teďka nezaujalo, tak si pustíte něco jiného, prostě snad vás zaujme nějaká jiná série, ale. Někdo třeba, někomu se třeba stýská po této hře. Takže proč ty série skončily? Bylo to kvůli tomu, že vycházely vlastně nové updaty a vždycky nám to zničilo ten náš svět. Víte, že kvůli tomu začala i ta druhá série ze 7 Days to Die, že prostě o první svět jsme přišli díky updateu a byla spousta nových věcí. Já vím, někdo má prostě radost z updateu, ale já fakt ne, protože už mám něco nastudovaného, už vám něco prezentuju a najednou se tady změní úplné základy. Změnil se tady v podstatě crafting, přidali skill tree, změnili se takový základní věci, třeba jako to, jak funguje pec, a já jsem si to všechno musel nějak tak projít a nastudovat a hlavně teda jsme přišli o tu naši základnu. Prostě nestihl jsem vybudovat nic takového, jako mám například teď a tady, za ten týden, tohle jsme fakticky nestihli, já jsem se furt loadal, já jsem furt tam proskoumával, já jsem z toho byl úplně nadšený, ale fakticky jsem nepočítal do poslední chvíle s tím, že o ten svět někdy přijdeme, ale bohužel se tak stalo, takže to byl důvod, proč vlastně ty série končily. A teďka, tady pro vás mám pro vás, kterým třeba ty série chybí, takovou pozvánku na takové rande. Víte, každý sedmý den, proto se to jmenuje 7 Days to Die, přijde horda zombíků, kteří si vás prostě najdou. Prostě si vás najdou, ne, že nejinak já budu chodit taky jinde po té základní, ať vidíte, jak to tady vypadá, protože je to docela důležitý. Takže maličko koukejte. Každý sedmý den přijdou zombíci, kteří se vás snaží zabít, snaží se k vám dostat, za každou cenu prostě vědí, kde jste a neutečete jim, v žádným případě. No tak jako možná ujedete třeba na motorce, jo vidíte, já mám motorku, to bych vám mohl ukázat. Tady nemám osvětlený, já jsem ale vůl, tak vám to neukážu, ale kdybych šel tam dál, tak tam mám tajný východ vlastně z týhletý základny. No a ta pozvánka teda, každý sedmý den, jak říkám, vidíte, že teďka je den 19. a bude den 21. Sedmý den je to v pohodě vlastně, já když byl sedmý den, tak jsem tady měl prostě nějak tak jakože tuhle vrstvu spajků třeba, nebo možná jsem měl jenom tuhle základní a úplně to stačilo. Prostě přišlo sice do zombíků, bez zdí bych jako se jim nechtěl bránit, ale jinak hraju na normální obtížnost, ale stejně jsem potom stavil druhou vrstvu, pak třetí vrstvu. Přišla druhá vlna zombíku, 14. dne, tam mě v minulém saveu asi před 3 měsíci, když jsem to hrál, tak mě smetla, prostě zase jsem tu hru nehrál, protože jsem přišel úplně o všechno. A no, tak když už je rozbořená základna, tak se to člověku nechce opravovat, chápete. Takže jsem zase já jsem je popravdě trošku přeceňoval, tak jsem udělal prostě kupu spajku, vidíte, jaký jsem na to hrozný uchyl. A teďka, no, myslím, že je úplně jasně poznat, odkud se bojím útoku nejvíc. Tady prostě mám dvě vrstvy spajku, tady mám prostě nějaký 4, tam mám nějaký 3. Fakt se bojím, že zaútočí z lesa někdy. Protože prostě tam je horizont a kdyby byli za horizontem, tak já je nemůžu střílet na dostatečnou dálku. Oni přiběhnou a jsem toho názoru, že v této hře, když máte zapnutý běhání zombíků, tak je to fakt až moc OP, jakože fakt já si ho radši vypínám, no. Radši si tam vyšší obtížnost, dám si to prostě na experta, ale vypnu si to běhání, ale to bych se vás ještě zeptal. No a já jsem jak 7. noc, tak 14. noc streamoval. Streamoval jsem to na Hitboxu, odkaz na Hitbox máte dole, ale 21. den, 21. noc, no vlastně můžou přijít úplně kdykoliv toho dne, nebo té noci, tak bych nechtěl streamovat, ale chtěl bych to natočit, protože už těch zombíků bude dost, už by to mohlo být fakticky napínavý, mohlo by to být zajímavý, přiletějí i nějaký zombie včely, přiběhne spousta zombie psů, už by tady měl být i zombie policaj, takový ten blicí, no, víte, který ho myslím, fujky. A pokud byste to teda chtěli, tak tímto vás zvu na takové rande se 7 Days to Die, normálně při svíčkách, udělali bychom, nebyla by klíčovaná webka, bylo by prostě tma, jak tady, tak ve hře, no vlastně, jako to je asi teďka zhruba, jinak je dost možný, že teďka taky se objeví nějaký zombíci. No popravdě, když nemluvíte a když se fakt soustředíte na hru a zaposloucháte se, zkuste si to. Tak je to docela strašidelný, no potom. Jinak sniperku, super věc, našel jsem v airdropu naštěstí, to nevím, co bych dělal bez ní, s puškou je fakt těžký se v noci trefit. Jako někam nějakou hlavu dát tamhle, když tam vidíte, já nerozeznám prostě hlavu od trávy, kdyby tam byla hlava, tak já to... No,
Takže pokud byste chtěli, tak já si myslím, že k 21. dnu se dostanu tak o víkendu zhruba, protože vidíte, že mám nastavený ten úplně nejpomalejší tok času, takže bychom to klidně mohli teda, mohli bychom na to juknout. Tady mi jinak vyrostly brambory, jak tak koukám, to je super, takže asi rovnou asi i zasázím. Pěstuju tady vlastně všechno možný, ukážu vám, co mám za věci i vevnitř. Doufám, že na mě zatím někdo nezautočí. Ty spotlighty bych možná mohl dát pryč, oni už lákají zombíky. Ale myslím si, že to, že to není tak hrozný. Tak my máme ty spajky hrozně daleko, takže takhle funguje ta pec, nebo takhle vypadá teďka ta pec. A tady už mám nějaký poloposkládaný zbraně, ty já tady mám tmu docela. Ty si možná tu svíčku dám jakože. Možná si to dám jakože někam sem. Já většinou v noci něco přepejkám, nebo tak, tak tady mám světlo, teďka není co. Takže dělám většinou takovýhle gulášky, proto taky pěstuju teďka hodně brambor. Ty jsou úplně nej. Přidávají hodně wellnessu a cement jsem míchal, to je jasný, že už mám dávno cementový zdi a tady, jak říkám, mám nějaký neposkládaný věci. Augur už budu mít a motorovou pilu to mám tak od včera asi zhruba, takže vidíte, že já jsem na tuto hru určitě ještě nezapomněl. No nic, to by bylo asi všechno, já si myslím, že toto video by bylo docela pointless, nebo jestli to necháme ještě chvilku, možná to tady ještě zasázím, jako je dost možný, že třeba pár zombíků zaútočí, ale... Nevím, nemyslím si, určitě nepojedeme ven, to jako ne, to by byla blbost. Ok, mám tady 6, mám 18, 23 by mělo stačit, 23 s tím, že já mám myslím 3 v truhle, že jo. A 4 dokonce, no ale jedna tady zůstane, vidíte, jak to mám tak krásně vypočítaný, jo, co dobrý. Tady vidíte, že už mám připravený další spajky, abych udělal další vrstvu. Říkám, že jsem na to hrozný, já se prostě hrozně bojím, přeceňuju a nechci, aby mi to tady převálcovali. Fakt bych nechtěl. Jinak ta hra je děsivá v tom, že vlastně, no tak zasaď to, tak dobrý, že vlastně pokud by byl zombík někde, doufám, že něco vidíte, tamhle u těch spajků, tak vy už ho slyšíte. Vy už slyšíte, jak jde tou trávou, což je trochu nepřirozený, ne beze srandy, slyšíte je na dálku, možná ne tak na dálku, ale hrozně moc na dálku. A vy se bojíte, protože nevíte, odkud jde. To je hrozný, tohle to je upřímně nejvíc na psychiku asi. Nejvíc. Kolik toho, jo dobrý, ještě se dělají další, už jsem selek. Tak. Dobrý, a za chvilku to máme i sem, jinak tamhle, prosím vás, jak jste viděli tu díru, tak tam nebude bazén ani žádný jezírko, ať teda jezero je celkem daleko odtud. Mapa se sekala v 7 Days to Die a vždycky se sekat bude, to už prostě k té hře patří. Tak jezero je daleko, ale ono jakmile máte minibajku, tak potom už je to lehký. Vidíte, že tady mám taky hodně waypointů, objevil jsem si 4 města, to už ani nemám waypointovaný, já už si pamatuju, kde to zhruba je. Takže to bychom nějaký klidně někdy mohli prozkoumat, ale rozhodně neplánuju sérii, spíš jak říkám, tohle to máte jako speciál, vidíte vlastně, jak já si tady žiju, že. Tuhle tu hru občas hraju, protože je úžasná, jsem to vždycky říkal, že prostě od té doby, co jsem to viděl u Goga, nebo ne u Goga, u Selassieho, jak to hrál Gogo s ním, tak to prostě od té doby tu hru žeru hrozně. Však taky hrozně postoupila, že jo, původně to byl takový Minecraft a teď už to máte všechno takový zaoblený, takový pěkňoučký. Takže tak no. No nic, já si myslím, aby to bylo asi pointless, takže to je nějak tak všechno. Děkuji vám mnohokrát, že jste se koukli tato video. Doufám, že vy, co jste třeba teskli právě po těch dílech ze 7 Days to Die, máte radost. A neříkám, že musíte prostě dát like, pokud chcete vidět tu vlnu třetí vlastně velkou, nebo tak, nebo že to musíte sdílet, nebo to vážně ne. Ale pokud byste chtěli, protože toto je taková nabídka a hlavně jsem vám chtěl oznámit, proč vlastně skončily ty série, tak mi napište dolů, že prostě to chcete vidět a mě to problém nedělá, protože já tak jako tak si odehraju tu vlnu a já budu stresově jako daleko líp zvládat ten útok jejich, který může přijít úplně kdykoliv a úplně odkudkoliv s váma, když to budu takhle komentovat. Nic, dobrý, já si myslím, že by to asi stačilo, že to nebudu víc protahovat, omlouvám se, jsem vás zdržel, omlouvám se, jestli to bylo nějak nudný. Pokud by vás nezajímalo 7 Days to Die, běží právě na mém kanále série z YouTubers Live, kterou plánuju ještě pořádně rozjet, plánuju tu hru dotočit, pokud teda to nebude. No, vypadá to, že to bude dost dlouhý, ale ta hra je zatím fakt fajn, však u The Simsu jsme byli taky dlouho a tohle je tak trochu The Sims, takže YouTubers Live, potom já nevím, zajímavá je třeba série Minecraft Map zpětně, tam jsou takový jakože takový ty největší klenoty, který ještě nikdo moc netočil, jsou tam taky hororové mapy Minecraftové, což věřte, že je docela fajn. A nebo já nevím, Spore, nebo starý Rock of Ages. Myslím, že si najdete svoje. Dobře, tak jo, mějte se pěkně, děkuji vám mnohokrát, nebudu vás zdržovat a se mě bojej. Mějte se a čavec. Jak napadlo, jsem vám ani neukázal tu motorku, co? Já vím, že bych neměl chodit ven, popravdě tohle je snad poprvé za těch 19 dní, co jako lezu ven v noci, jinak jsem byl vždycky zalezlej, ale mám i minibajku, což je tady už, myslím, tak dva updaty minimálně, je to super vlastně, potom máte ten dosah neskutečně velký, ale asi na tom jezdit teďka nebudu. No dobře, už fakticky končím, tak jo, mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a čau, čau. Jo a počkat, pokud máte nějaký tipy na tu základnu, jakože jste viděli, jak vypadá zhruba, vidíte, že tady mám prostě tyhle ty...
tlustý spajky, tady mám hrozně moc těch normálních a tak, no pokud byste měli nějaký tipy, jakože já třeba plánuju udělat potom tady nějaký příkop s těma spajkama hluboký, aby se zabili třeba i fall damagem nebo tak, tak určitě napište, budu moc rád, pomůžete mi. Díky moc za pozornost a čau, čau!